Dobré poledne, tak si představte, že já jdu teprve snídat. A to jednoduché vysvětlení. Já jsem šla asi před hodinkou a půl si dát snídaní, že si udělám kaši a dám si na ní ty jahody. No a když mě napadly jahody, tak druhá myšlenka hned byla. Ježiš, teď já musím když namalovat, než je s ním. No, tak už jsou namalovaný a já jsem si řekla, že si udělám spíš takový oběd do snídaní, snídaní oběd. Že ve 12 tomu říkat snídaně, to už je blbý. No, umíchala jsem si tady takový těstíčko na wafle, jen tak by voko, mlíko, olej, vanilkový puding v prášku a mouka a kypřící prášek a špetička soli a jdu si udělat wafle. A vy se zatím podívejte, jak se mi dařilo malovat jahody. Sluníčko mi sem hrozně svítí, mě začíná trošku ulevovat se. A chtěla bych si dát ty jahody. A tak jsem si řekla, přece je nesním, než je namaluju. Tak já si to trošku načrtnu a dám se do toho. Sem jde slunce, tak to musím zastínit a pokračujeme. Wafle jsou hotové, jsou pak křupavoučký. Já myslím, že mi budou stačit tyhle úplně dvě. Já si na ně dneska dám tuhletu tomu takový ovoce, přesní dávka možná, kterou jsme koupili ve Frečtatu. A jsou v ní opravdu kusy, já mám myslím s mangem, kusy manga. Jo, manga a meruňky, tak buď je to mango nebo meruňka. A je to fakt málo sladký a je to hodně s velkým podílem ovoce, tak to je radost. Tak. Je to takový naše tradiční, co si tam kupujeme, protože jednou jsme to vlastně dostali v Salzburku na nějakém couchsurfingu a od té doby, když jdem do Rakouska, říkáme, musíme si koupit tu dobrutku, co nám dal na couchsurfingu ten Argentínec. On totiž jako říkal, že mi chce něco dát jako veganovi a měl Martin dostal nějaký sýry a já jsem dostala tyhle přesní dávky a fakt jsou skvělý. Jo, nebudu to už víc ani přislazovat, krásný.
a jenom to dozdobím těma jahodama. A pak si tam možná dám trošku šlehačky. Jako, no řekněte, to není, to je obídek, fakt to je oběd. Takový jako fakt pro mě docela plnohodnotný. A dám si k tomu i kafe. No, tak to, ale já jsem pila dneska už hodně čaje od rána, takže si kafe k obědu můžu dovolit. No, ještě tu šlehajdu, vám, že tam ještě něco je. To se vyplatilo počkat. A já jsem zjistila, že venku je líp než vevnitř, a tak si svůj obídek dám tady venku. Dobrou chuť. Tak dneska mě můj noťas fakt ukazuje, že už se mnou nechce kamarádit. Tak od rána rendruju bonusový vlog. Ráno to hlásilo 4:40, tak jsem říkala, OK, to po obědě bude. No a když jsem po obědě už to chtěl udělat, tak se tam objevilo, že je to přerušený to rendrování. Těsně před koncem, tak teď renderuju znovu. Už tam mám zbývající čas 3,5, ale asi nemůžu dělat nic jiného. Snažím se k výstavě přidávat fotky a vidíte, už mi to tady jako skáče asi 5 minut, takže já to asi jdu zavřít, tak si skopíruju, abych o něj nepřišla. A pak uvidíme, no. Ach jo. Tak další dvoustrana je hotová. A protože můj počítač prostě nechce, abych pracovala, když on rendruje, tak přemýšlím, co si ještě dalšího namaluju. Zatím nevím, ale třeba to bude něco jiného než ovoce a zelenina. Ale ty jahody, jako některé ty stíny nejsou úplně dobrý, tady ten první stín je dobrý. No. A snad bude dobrý i to světlo, že už tam konečně tak jako se snažím být akvarelové. A protože vlastně jsem byla vyhozena od počítače mým počítačem, tak jsem si řekla, mám tady vyndaný pořád ty dekorpeny, že bych vám mohla zkusit ukázat, že jde použít šablony i s fixama v kombinaci. Jako, já jsem to ještě neskoušela, ale jako věřím, proč by to jako nešlo, jo. Takže přiložím šablonu na kámen a zkusím prostě ty jednotlivý dílky takhle jako vybarvit. Jako, mám pocit, že to prostě musí fungovat, protože na tom není nic, co by tomu bránilo. Možná pak to ještě budu domalovávat, ale teď to vypadá, že to jde. Jo, vybrala jsem jednoduchý květ života, protože kdybych ho musela domalovat, tak ten asi zvládnu. Tak, udělala jsem takovou základní hvězdičku. Teď ještě přemýšlím, že tam dodělám ještě jednu řadu. Třeba touhle, no ta šedá tam nebude vidět vlastně. Tou šedou možná pak budu rozmívat, no. To by může být hezký. Dvě modrý tu nejsou, dvě fialový taky ne, ale mohla by se k ním hodit ještě tady ta zelinkavá. Důležitý asi si nepošoupnout tou šablonou a dělat všechno pořád stejně. Což teď si jistá úplně nejsem, kde jsem tu zelenou dávala a kde ne. Ale prostě nějak to dotáhnu. Pak ji sundám a případně něco ještě domaluju. Ale zdá se mi, že to docela jako funguje dobře. Uvidíme, až to sundám, pak zjistím, že to vůbec nefungovalo. Hele, to tak jako jo. A teď vlastně, když už mám takhle jako předčmáráno, tak si můžu vzít právě třeba tu šedou nebo bílou, tu už jsme si tady ukazovali, a klidně to takhle jako natónovat a zvětšit si ty dílky. No tady to je trošku jako má ošklivý hrot, no ale to nevadí, tak to nebude dokonalý. Jo, ale můžu si s tím takhle pohrát a vypadá to i líp, že jo. To není takový přesný. A teď půjdu rovnou na tu fialovou, ona se mi do toho propije.
chtěl byste najít tenhle ten kamínek, samozřejmě se musí zase přelakovat a takhle. A z druhé strany napsat tu signaturu, to znamená, si tady to využiju, na to udělám políčku na Facebook. Tak tady na ten celkem velký kámen, který má asi hladší stranu tady, zkusím tuhle moji nejoblíbenější a moji první mandalu, kterou jsem kdy vymyslela, nechala vyrobit, taky ji mám v logu stránek, to jste určitě postřehli, takže úplně stejně to zkusím a použiju teda jiný barvy, aby to bylo trošku rozličný, tak mě napadlo, co použít oranžovou. A to je menší a ten hrot tam nejde tak hezky dovnitř. No a uvidíme. Nám ještě napadlo, že kdybych jako tou fixou trošku malovala, takhle jako... To nejde. Nicméně zkusíme dál. Zkusím každou tady tu druhou žlutou a tu mezi tím červeně. Nejdůležitější je asi udržet to na tom kameni, tu šablonu, aby se vám nepohnula. A mezi tím jednou rukou otevírat a zavírat fixy. No a teď se mi to pohnulo. Když jsem šlahala pro červenou, tak to tam musím nějak nasadit. Jo, a to už... Jo, tady by to takhle mohlo být. Asi to taky bude chtít dokreslit. Navíc, jak ten kámen není hladký, ale hrbolatý, tak to samozřejmě někde jde líp a někde hůř. A jako nevypadá to úplně blbě. A já to asi nechám takhle a zbytek už si domaluju. A to možná ještě úplně jinak, jakože si tady budou zase rozpívat mezi sebou ty fixy. A zjišťuju, že jsem si zapomněla cítit brýle. Já si jdu pro brýle, protože to je hrozně malé. Už mám brýle a zkusím teda ještě to nějak dodělat. A to tím, že vlastně budu zase rozpívat třeba tyhle ty velký, jsem se rozhodla, že rozpiju tou žlutou. Co, líbí se vám takováhle mandala? Měli byste radost, kdybyste ji našli? Já vždycky takhle fakt uvažuju, jako, že to má udělat radost, že to není jenom tak, jako, kdo najde nejvíc a tak, ale že když už ji najdu, tak by mi to mělo fakt těšit, že jsem ji našla. A ne jako, že prostě hurá, těch mám co nejvíc. A to jsem nezvolila dobrý barvy, ani to nejsou barvy Facebooku. A to nevadí. Takže další mandala. No asi bych měla malovat i na ty zbylý nějaký takovýhle mandaly, aby to ladilo mi k sobě. A teď nevím, jestli se mi chce už dělat to přes nějakou šablonu, nebo jenom jestli to zkusím prostě jen tak. Možná už vím, co zkusím. Já udělám nejdřív takovou tu duhu. Víte, co myslím? No a tahle teda nepůjde od žlut, ale půjde od takovýhle oranžovo. No, tak to nebude to ta duha, ale bude to jenom tady z těch tří barev. To znamená z žlutý, oranžový a červený. No, teď vůbec nevím, co na to. Možná ještě objedu ty kolečka. Při tom objíždění o tom můžu přemýšlet. Napadla mě nějaká silueta černá, že by v tom vynikla. Nějaký tulipán, nebo něco jarního, nebo něco úplně jiného. Já to nechám stranou a ještě zkusím něco udělat tady s tím.
možná něco podobného v modrozelený. S tím, že začnu zase tou žlutou. Trošku jí očistím hrot, nebo si jenom nějakou čistý hrot. Nebo zkusím, udělám hezka na začátku srdíčko a budu obtahovat srdíčko. Ježiš, to jsem vzala nějakou tmavou, ale měla víčko světlý. No. Je to i světlejší teda. A tak já mi možná tu tmavou můžu rozmáznout tou žlutou. A tady to je takový easy peasy návod, kdy vlastně jenom obtahuju nějaký základní tvar a přidávám barvy. Ale třeba mě upřímně srdíčka, jak mám ráda, tak mě by se i takovejhle líbil najít. Jo, jinak dneska večer hrajou kulíci, ale já samozřejmě nejdu, protože to vůbec ještě jako pořád jako kašlu a pořád mi teče z nosu. Nos mám hrozně odřený teda, musím říct, že... No, tak já myslím, že tady to je taky takový a tady ještě můžeme nakreslit takový menší zelený. A tady mě fakt nenapadlo nic jiného, než tam udělat třeba větvičku. A to bych si měla tu černou tady z těch a udělat ji takovou silnější. A nebo tulipán. A teď fakt nevím, ale asi udělám jenom takhle větvičku. Já vím, že černá není moc jarní, ale na tady ten pozadí se mi hodí. No a ta bílá se tam nabízí. Takže jdu najít bílou, tady se někde mám. Udělám tam jenom takový tečky. Tak tady jsou všechny ty čtyři moje kameny, půjdu je na balkon přestříkat. A v pátek se objeví někde v nemocnici, pokud je nezapomenu doma. Dneska je mi o trošku líp a jdu si udělat večeři a zítřejší oběd podle své vlastní kuchařky. Teď už dělám na dvojce, ale pořád se vracím i k tým všem receptům, co mám v jednice. A tady ten recept se mne zelí v hlavní roli. No a já jsem si vytáhla hlávku zelí. A nejdřív, že si udělám takový jenom zelný salát. Teda nejdřív jsem byla na pochybách, jestli jsem ji neměla nejdřív namalovat, ale když jsem ji rozkrojila, viděla jsem tu strukturu složitou, tak jsem říkala, ne, neměla. Takže jsem tu hlávku vzala, nastrouhala jsem si vlastně ty krajní části, kde jsou ty jemné částečky, na struhadle, na jemné kousky a to bude syrový salát. A vlastně ty větší hrubý kusy, co zbyly dole u toho košťálu, který jsem vyřízla a vykrojila, jsem si nakrájela na takový kousky. Normálně tady ten recept taky dělám, když dělám prostě velký zelný salát a všechno, co zbyde, co už jako nejde nakruhat na tenko, tak použiju do tady toho receptu. Tak a kromě zelí, k tomu ještě budu potřebovat cibuli, mrkev, ta tam být nemusí, ale i to mám ráda. Uzený tofu, mě tady zbyla včera půlka, uvařený těstoviny, mám tyhle ty vrtulky a ještě vlastní ořechy a olej, super. No, tak já jdu na to a za chvilku vám ukážu, jak to dopadlo. A vy se na ten recept můžete podívat v mý kuchařce. No a tady už to mám hotový, jak jsem říkala, jsou to dvě porce, možná pro mě tři, a takže si dám teďkon. Ještě si to posypu, to miluju, tady těma restovanýma slunečnicovýma semínkama. A zítra to budu mít k obědu. Jinak to zelí zůstává takový al dente, křupavoučký, dobrý. A dochucení to pak už jenom sojovkou a pepřem, to je všecko. Ono tam je základ v těm skvělých kombinacích chutí, tý cibule, mrkve, vlastních ořechů a těstovin. Tak dobrou chuť. Pokud jste při sledování malování jahod spatřili i tyhle ty kraslice, spatřili jste je dobře. Ty se malovala do bonusového vlogu za leden a únor, který jsem dneska úplně horko, těžko, pracně s vypětím všechny elektroniky konečně dodělala a v tuhle dobu už by ho všichni kafičkáři, kteří mě podpořili v lednu a únoru, měli mít ve schránce v mailu. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.